A hele, Kristus Pán nám konečně procitl. Už jsem chtěla volat koronera. Promiň. Nějak se mi špatně spalo, zlato. Mně taky. Mlel si sebou celou noc. Tak jo, co si proved? Jsem jenom šťastný. Ještě aby ne, panáčku. Přemýšlel jsem... Vážně? To zavolám do novin. No, že bychom si mohli všichni vyrazit na pobřeží. Vážně? Nemusíš do práce? S Pauly jsme si přišli na nějaký prachy. Ha, konečně mu vyšel jeden z jeho praštěných nápadů? Něco takovýho. Zbal nějaký věci, zajdu za Paulím a pak vás vyzvednu. Co mi to tajíš, Tommy? Nic. Jasně, s Paulím jste najednou zbohatli a teď chceš na pár dní zmizet z města. To mi nesedí. Jaký smysl mají prachy, když je nemůžeš utratit? O to nejde. Hýbeš se. Dokonce i když jenom stojíš. Jsi z něčeho nervózní. A nejspíš nevíš z čeho. To bude ono. Tak na to radši přijď dřív, než se k Paulímu dostaneš. Jen pro případ, že bys byl nervózní z něho. Ha, Pauli je v cajku, o to se neboj. Tak za chvíli tě tu čekám. Solid leads in the case of the audacious bank robbery that recently shocked the city. The victors of the Battle of the Grand Imperial, as it's become known, remain at large. The robbery, in which armed thugs emptied the vault and left a trail of dead, was one of the largest recorded in the state by dollar amount. The raid was executed with a high degree of violence, and although successful, did not seem to be the work of professional bank robbers. That is according to a source within the FBI who has spoken to a courier journalist on the condition of anonymity. At the time of the robbery, the chief of police was adamant that those responsible would be brought to justice swiftly and that all the resources of the Lost Heaven Police Department were available to the case's lead investigator. However, despite conducting numerous interviews and fielding calls from the public, an actionable lead has yet to be forthcoming. The chief of police has stated that those with any information about the robbery or the perpetrators can anonymously contact their local police station. As time passes, the greater the pressure on the chief to achieve results. If he's unable to secure justice for those slain that day, and due to the violence meted out, it must only be... Thank you for listening. Policisté hlásí, že už se blíží. Děkuji, pane. Vypadá dost prohnaně, že? Jestli se ztratil, tak zastav. Aspoň bude večer za co koupit. Dávejte si do budoucna lepší pozor, dobře? Jasne. Ten chlap zaplatil pokutu. Veďte se k hlídkování. I fell in love with you.
heart and soul, the way a fool would do madly. S touhle čtvrtí to jde z kopce. Co se stalo s těmi dveřmi? Ví Bůh. Slyšel jsi včera ten kravál? Ne, byl jsem na noční. Ten chlap nad náma dělal strašný bordel. Zase. Pauli? Pane Bože. Pauli? Pauli? Same? To jsem já. Tom. Kde je Pauli? Pauli je mrtvý. Dívám se na ní, leží tu na chodbě. Dvě díry v hlavě. Pane Bože, já chtěl jsem ho varovat. Před čím? Kriste, pane, dlužím vám svůj život, dokonce třikrát. Varovat před čím, Same? Před Salierim. Dozvěděl se o té vaší vance. Jsi v průseru, Tome, musíš zmizet. Dobře. Ale potřebuji nějaký prachy, abych mohl s holkama vypadnout. Seženeš je? Jasně, pro tebe cokoliv. Mám přijít k Paulímu? Ne, tady zůstat nemůžu. Sejdeme se v městské galerii. Jo, dobře. A drž se při zemi, Tome. Tak zatím. A... díky, Same. Já svý dluhy vždycky platím, Tome. To přece víš. Pauli. Musím jít. Je mi líto. Zavolám policajty. Tohle se mi nelíbí. Někdo říkal, že to byly výstřely? A brief report now on the latest political developments in Europe. With the annexation of Austria and with many predicting that Czechoslovakia's Sudetenland will be next, Adolf Hitler has shown Europe that he is now calling the shots. Despite the restrictions placed on Germany by the Treaty of Versailles, neither France nor Great Britain have done much to stand in Hitler's way up to this point. It had been hoped that the policy of appeasement toward his territorial ambitions would create a more prolonged peace in Europe, but it seems increasingly likely that this course of action will result in new conflict. Should Europe once again descend into the chaos of war, what stance should the United States take? Many would still say European problems are European problems. But the deteriorating situation and the worrying possible outcomes for the world now seem difficult for us to ignore. Isolation versus intervention.
That is the choice facing America, which we will decide will be known in time. Thank you for listening. And now, back to my colleagues who, no doubt, have some music on the... Ani se nehni, Tome. Do prdele. Ahoj, Tome. Same? Co to má znamenat? S Paulím? Mi to děláte těžký. To vím, Same. A mrzí mě to, ale potřebuju zmizet z města. Pomůžeš mi nebo ne? A už to děláš zase. Nutíš mě volit mezi přáteli a rodinou. Tady máš, co zhledal u Paulího. Svůj podíl. Víc, než si zasloužíš. Same, ty jsi ho zabil. Ty jsi zabil Paulího. Ne, Paulí se zabil sám. Vypadá, že tě to vzalo. Mám prostě dobrou náladu. S Donem si teď skvěle rozumíme. Stoupám nahoru. A právě jsem našel velký pytel peněz. Don ví o Frankovi, Tome. I o té kurvě. Kurvě? Myslíš tu svoji holku? To ty jsi nechal žít. Je mi líto, Tome. Ale náš biznis má jasný pravidla. Ale je to škoda. Don Salieri tě měl vážně rád. Na tvým pohřbu si oba pobrečíme. Připadáš si teď bůh ví jak loajální. Ale tak to není. Máš jenom strach. Možná. Ale kdyby ses čas od času ohlídnul přes rameno, mohl si žít ještě krapet díl. S Bohem. Ať moc netrpí, hoši. Je to kámoš. Biznis je biznis, Tome. To ty víš nejlíp z nás všech. Dneska už žádný další kámoši neumřou, Tome. Jenom ty. Běžím do krytu. Nemáš kam zdrhnout. A máš to spočítaný. Yeah!
se, šmejde! Běží do krytu!
Docházejí ti lidi? Ještě to neskončilo, Tome. Salieri nás bral na hůl. Možná tebe, ale mě? Já na to jdu chytře. Teď už jsme uhněte lidi. Připrav se schořet! Šťastná trefa, Tome. Ale na fetu je dobrý, že ti dokáže zaplatit spoustu chlapů. Cejměte ho, hoši! Utíkám do krytu. Hej! Životem nemůžeš jen tak skončit. Ten se žije až do konce. Jsem rád, že jsi koupil trochu víc času, vážně. Ale tenhle boj nemůžeš vyhrát. Tentokrát tě nikdo k doktorovi neodtáhne, Sale. Teď mě zabiješ, a co Don? Ten po tobě nikdy nepřestane jít. Když mě necháš naživu, řeknu Salierimu, že jsi mrtvej. Můžeš zmizet. Stejně jako Frank. Byl bys chytřejší a zůstal zašitej. Ne? Co se mu stalo? Zašíval se v Evropě. Ale byl blbej. A začal sázet na psí dostihy. A viděl ho přitom přítel rodiny. Takže Salieri za ním poslal lidi,
A jeho rodina? Ano, bože. Nedokážeš to, co? To ten hlásek, co máš věčně v hlavě. Možná zní jako tvoje očička. Nebo Sára. Co ti říká, že to nesmíš zmáčknout. A ty pak nevíš, co s tím. Pokaždý, co odevřeš hubu, je to jasnější. Ale že jsme se nasmáli, co? Vzpomínáš, jak jsme... Já, ty a Pauli... Chápu vaši situaci, Tomáš. Rád bych vaší rodině pomohl. Ale pokud nebudete chtít svědčit u soudu, nic s tím nezmůžu. Tomu snad rozumíte. Budete sedět na ty lavici a dívat se na Salieriho, Ralfa, Vinnyho, možná i Sáři na tátu. Tak nevím, jestli na tohle máte žaludek. Udělám, co bude třeba. Ale mojí rodině musíte zajistit novou identitu a dostat ji co nejdál odsud. No tak to moment. Od toho našeho tlachání k novému životu pro Sáru a dcerku je hodně dlouhá cesta. V tom případě tu mrhám vaším časem. I svým. Potřebuju z města. Hele, Tome. Já mám taky rodinu. Ženu a 4 kluky. Všechny těsně po sobě? Jo. Takže rozumím, čím si procházíte. Neustálej děsivý strach, jestli někdo z nich odejde dřív než vy. Ale tohle bude největší případ, jaký kdy tohle město zažilo. Může se to táhnout roky a nevím, zda vás tak dlouho dokážu ochránit. S tím, jak to tam u nás vypadá. Všichni musí něco jíst, ne? I zasraný policajti. Jen si být upřímný. Několika lidem u nás můžu věřit, ale moc jich není. Jestli si mám vybrat mezi sebou a váma, tak ze svojí ženy vdovu dělat nechci. A držet při životě vás nevidím jako morální povinnost. Ale zkusím to. Vím, že se mi snažíte nakukat, že tady vůbec o nic nejde. No ale teď mluvíme o celý vaší kariéře. Ať už já skončím jakkoliv, živej nebo mrtvej. Vy budete ten, co rozlousknul Morella a sundal Dona. Salieri bude váš odkaz. Nemyslete, že mě znáte, Tome. Salieri patří za mříže. Já vám pomůžu, pokud vy pomůžete mně dostat ho tam. To je celý. Tak to bude muset stačit. Kdysi dávno, v úplně jiném životě, mi někdo řekl, že rodina je pro člověka jako Achillova pata. Jeho největší slabina. A možná měl pravdu. Protože všechno dobrý je špatný. Co jsem kdy udělal,
jsem dělal pro svou rodinu. Otočil jsem se zády k lidem, který jsem považoval za přátelé. Dodržel spoustu nelehkých slibů. 8 let strávil na prostý samotě. Snažil se najít sama sebe, abych se vrátil domů. Jako lepší manžel, jako lepší otec, lepší člověk. Ale teď, když jsem o kus starší, a jen krapet moudřejší, už chápu, že rodina je naší největší slabinou, ale zároveň největší silou. Ráno nás tlačí ven z postele. Nutí nás honit se za sny, i když je nikdy nedokážeme dohonit. A nedovolí nám padnout, i když jsme příliš vyčerpaní udělat další krok. Pan Angelo. Ano. Pozdravuje vás pan Salieri. Tommy! To je dobrý. Teď už jsi v bezpečí. Všichni jste v bezpečí. Pamatujte, že peníze, práce i nejlepší kámoši přijdou a zase odejdou. Ale rodina je věčná.